pravém křídle ve stánku číslo 14, zhruba uprostřed pravého křídla. Vozidlo disponuje výkonem 100 koní. Druhů od stínu laku a výběr je přes 500 druhů kůže. Vozidlo stojí 1 085 000 korun. Továrna vyrábí exkluzivně 1000 kusů ročně. Tak myslím, že většina vám závidí, jak bylo. Úžasný, úžasný, paráda. Přirovnal byste k něčemu ten zážitek? Jízdě na kole rychle. Za horší kola prostě. Děkuji. Včera jedna slečna řekla, že takový malý orgasmus, tak kdo by měl zájem, tak můžeme nechat teď někoho své. Tak blondýnku, pojďte. Chtěla bych všechny pozvat před pravé křídlo průmyslového paláce. Máte možnost vidět středoevropskou premiéru unikátního vozidla Morgan 3 Wheeler. Design je v retro stylu a vychází z 20. let 20. století. Vozidlo je mimořádně stabilní. Britská továrna byla založena roku 1909. Továrna je v rodinných rukou, a to již po 3 generace rodiny Morganů. Tříkolový Morgan, který zde vidíte, je nabitý poslední technologií, je ekologický, plní emisní limit Euro 5. Várna vyrobí pouhých kusů ročně. Toto vozidlo je na rok vyprodáno. Stojí 1 085 000 korun. Jde o design v retro stylu, vychází z 20. let 20. století. Teď se mi ta Jildy za vás.